Dobrý den, vítám vás u Minut Metropole. Informační centrum na zámečku v jaderné elektrárně Temelín slaví letos 20 let od svého vzniku. Počet návštěvníků právě v těchto dnech dosáhl čísla 400 tisíc. Jubilejní návštěvnice si z Temelína odnesla poukaz na 4 tisíce korun na nákup spotřební elektroniky. Překvapení čekalo na studenty třetího ročníku střední odborné školy a centra odborné přípravy se Zimovo Ústí po příjezdu na exkurzi do Temelína. Je mezi vámi 400 tisící návštěvník, zaznělo z úst mluvčího elektrárny Marka Svitáka. Z poukazu na 4 tisíce korun se krátce na to radovala Lenka Kučerová. Jsem byla překvapená, jsem to byla já, no. Ten nejlepší dárek v podstatě naše informační centrum dostalo vlastně od veřejnosti, protože dnes jsme tady přivítali jubilejního 400 tisícího návštěvníka v historii našeho informačního centra. Nás velmi těší tato důvěra veřejnosti. Studenti patří mezi pravidelné návštěvníky elektrárny. Prohlubují si tu své znalosti nejen o jaderné energetice. My jsme tady vlastně kvůli tomu, že budeme ve čtvrtek dělat jadernou nebo testy na jadernou maturitu. Máme vlastně spolupráci s 11 partnerskými středními školami v rámci regionu Jižních Čech. Střední odborná škola a Centrum odborné přípravy v Sezimově Ústí. Jedna, dá se říct, takových našich klíčových středních škol. Jedna rovina je podpora žáků a jejich vzdělávání, což jsou exkurze do Temelína, nejenom do Temelína, ale i do ostatních elektráren. Jsou tu různé vzdělávací aktivity, nejenom je zmiňovaná jaderná maturita, ale i třeba další, jako třeba přednášky u nás na škole. A pak Temelín a společnost ČES nás podporuje i materiálně. 400 tisíc návštěvníků za 20 let fungování informačního centra elektrárny Temelín svědčí o velkém zájmu lidí prohloubit si své znalosti o jaderné energetice. S tím souvisí také lepší orientace v různých informačních proudech. Spolupráce společnosti se školami pak napomáhá výchově co nejkvalitnějších a nejvzdělanějších lidí v tomto oboru. A teď vám ukážeme, jak jsou někteří zloději pečliví. Jeden z nich vykrádal chaty v západních a jižních Čechách. Když ho policie chytila, nestačila se divit. Zloděj si totiž o nezvaných návštěvách psal podrobný deník. A 40-letý zloděj si vybíral hlavně odlehlá místa a chatové oblasti, kam během zimy nechodí tolik lidí. Muž vyšel koncem loňského roku z Plzeňska, putoval přes Klatovsko, Sušicko, Hražďovicko až sem do jižních Čech na Volinsko. Mohl najít kolem 100 kilometrů. V chatách muž přespával a hlavně hledal jídlo. Největší škodu ale napáchal při tom, když se dostával dovnitř. Na jaře už mu ale jeho každodenní vloupání neprošla. Zanedbaného cizího člověka si totiž všimli místní a volinská policie se s ním doslova srazila ve dveřích jednoho penzionu. Já bych ho popsal jako slušně vystupujícího, trochu zanedbaného, ale v každém případě takový ten, ta stará garda, jak se říká, prostě, že nic nezapíral. To, co ale vyšetřovatele překvapilo, nebyla jeho vstřícnost při vyšetřování. Při prováděném výslechu bylo zjištěno, že u sebe má malý zápisníček, kde má uvedený různý obce a města, jak na jihočeském, tak západočeském kraji. V tom notýsku jsme dál našli vlastně plán další trasy. U každé obce bylo po každé několik čárek a jak zloděj potvrdil, označoval si tak do notesu počet vykradených chat a chalup. Potom už policisté neměli těžkou práci. Neobjasněná vloupání odpovídala pečlivě vedeným záznamům. Navíc vykrádání chat bylo jeho koníčkem. Loni ho za to už odsoudili. Teď si původní trest odpikává ve vězení a brzy mu přibude další. Novou pohádku Čertova nevěsta představil v českobudějovickém multikině Zdeněk Troška. Celovečerní film pro děti i dospělé se natáčel také u nás v jižních Čechách. Během poutavého příběhu plného nástrah, lásky i romantiky zavede kamera diváky na řadu kulturních a historických památek. Mimo jiné zavítáme i na jih Čech pod hráze rybníka Bezdrev k malému rybníčku na Dýmáčku. Je tak romantický a tak opravdu pohádkový, že jsme kolem dokola toho rybníčka i na té hrázi a pod hrází a vzadu v tom lese natočili na třetinu filmu. Kulisa Čertova mlýna vyrostla na krátkou dobu v romantickém prostředí Židovy Strouhy pod Bechyní. Potom jsme se přestěhovali na skaliska za zříceninou hradu Choustník u Sezimova Ústí.
tak jsme natáčeli jako obydlí, bych řekl, poustevníka Jeronýma. No a potom jsme se odstěhovali na jižní Moravu, na zámek Buchlovice a potom do severních Čech na zámek Ploskovice. Režisér Zdeněk Troška je zároveň i spoluautorem scénáře na motivy klasické pohádky Boženy Němcové Spravedlivý Bohumil. A protože jde o trochu temný až hororový příběh, režisér zvolil raději podobu milé, lyrické, hezké české pohádky. Já nechci strašit děti, tam stačí, když tam jsou ty čertíci, který jsou pochopitelně, jako jde z nich hrůza, ale nejsou zákeřní, nejsou zlí. A na motiv této pohádky jsme napsali s Markem Kališem scénář, který jsme dali v takové té úsměvnější a humoristické roviny a la Jan Drda nebo Josef Hlada. Jedno dítě, prosím. Je bude stačit 3,40 kg? Není to nějak málo? Taky bude záležet na tom, co budete chtít. Holčičo. Prvními herci na placi jsou představitelé krále a královny David Suchařípa a Sabina Laurinová. Cože? No, vlastní. V hlavních rolích uvidíme studenta druhého ročníku herectví Pražské Damu Václava Šandu a jeho kolegyni z prvního ročníku Evu Josefíkovou. Pohádka byla natočena během velmi krátké doby, za necelých 40 dnů. Je to opravdu šibeniční termín, ale protože jsme vždycky perfektně připraveni a čím líp jste připravená, tak tím rychlejší a bezproblémověji probíhá to vlastní natáčení. Nám ještě navíc přálo počasí, takže jsme měli opravdu z pekla štěstí, že ty záplavy a ty deště vždycky šly až den, dva za námi, když jsme tam skončili. A nám se taky stalo, že tu kulisu toho mlýna nakonec odnesla velká voda, která se tou židovou strouhou jako prohnala a spláchla nám dekoraci do Orlické přehrady. Příběh o lásce a boji s peklem, který je